nupaky a kvalitně postavený zděný dům, který jenom čeká, až se ho vyladí. Já jsem Honza Chundila a v rychlosti vám ten dům ukážu. Jsou tady 4 místnosti, 2 koupelny, 1 šatna. Nyní jsme v obýváku, který je propojený s kuchyní. A mezi tím, než si projedete ten současný stav, tak já vám načrtnu, jak to tady může vypadat, jo? Vyberete si podlahu, kuchyň, dveře, koupelnu, no a můžete bydlet. A krb, nesmíme zapomenout na krb. Co tady ale už máte, je například plynový kotel, podlahový topení v celém domě, veškerý rozvody, elektřina, o tohle už se nemusíte starat. Pozemek máte tak akorát, ať se na něm moc nenadřete, že? Ten bazén? Už v létě můžete mít vlastní. Sousedi jsou fajn lidi. Tak, tady jsme na chodově, tady je Westfield Chodov, obchoďák. A já vám ukážu, za jak rychle můžete být doma. Tak a tady máme Hornbach, tam si koupíte zahradní nábytek. Tady máte Beďu trávníčka. Tak a pokračujeme. Po cestě domů Elektrovor, Vilu, Albert, tam máte Makro, Lutz, Bauhaus. Tak, Home Design Center, tady si můžete koupit u Sikory kuchyň. No a s dětma, důležitý, žirafa. Tak jsme tu, schodová nám to trvalo 7 minut, po cestě jsme si mohli krásně nakoupit a tady je ten dům. Já se budu těšit na prohlídkách a tady je na mě kontakt.